Jsi tady? Hele, já po tobě něco potřebuju. Takhle je to nastavené. A chvilku to takhle necháš. A pak si můžeš s tou kamerou dělat, co chceš. A jak vás budu natáčet? Na začátku byla bezradnost. A moje otázka. Chci vědět, jak se stojí na vlastních nohou. To klíčové je vědět, čemu sloužím, čemu chci sloužit. Je potřeba mít hodně odvahu, kročit do toho, protože vůbec nevíte, co vás čeká. A na konci filmu se mi narodila odpověď. Mama.